Ty vole, ale chápeš jak dlouho už. Sacha! Tam je něco vidět vůbec. Hej, on byl už pěkně unavený, bych řekl, chudák. Si ho nech vidět, víš co. Hej, už ho ne. To byl beček, jo. Jako chápu, že se mi nechce podívat po tom lese. To se chudák pěkně proběh, ty vole. Ty vole, že ho to baví. Hej, ty vole, jestli to pošleš za hradem, jak to bude dělat taky. Ale chápeš, jak to už před náma běží, ty jo? Že neune, vej. No, to ti to trvalo, ty vole.